Tak já se jmenuji Honza Bouška. A já jsem Kuba Veselský a naše firma se jmenuje Fresh Labels. Podnikat jsme spolu začali tak, že jsme jednou se vrátili z hor a zasekli jsme se u Honzy před barákem asi na hodinu a debatovali jsme o tom, co by nás vlastně bavilo dělat, až jsme se dostali k tomu, že chceme sem začít vozit věci, které tady nejsou. Rádi o sobě říkáme, že hledáme a vybíráme produkty a nabízíme kurátorovanou selekci. Fresh Labels je od začátku internetový obchod, který nabízí věci, které mají nějakou přidanou hodnotu, kterou nemají ostatní produkty. Hodně nám jde o to, aby každá značka, kterou nabízíme, měla za sebou nějaký zajímavý příběh, nebo prostě jenom nabízela nějaké speciální řešení problému, který zákazník může mít. Časem, po tom, co jsme fungovali dlouhou dobu jako čistě internetový obchod, tak jsme začali otevírat i kamenné obchody, což byl vlastně od začátku náš velký plán a přání. A vlastně dneska je to internetový obchod ve 4 jazykových mutacích a zároveň máme 3 kamenné prodejny, z toho 2 jsou v Praze, 1 je v Berlíně. Naši zákazníci jsou lidi, kteří neradi omezujeme věkem, ale myslíme si, že to, co je spojuje, je pozitivní mindset a taková touha objevovat a posouvat se pořád dál. A chtějí mít přehled o tom, co se ve světě děje a celkově jako mají rádi, když věci, které nakupují, jim dávají nějaký větší smysl. V jedné větě říkáme, že Fresh Labels je obchod pro všechny, kteří chtějí jít pod povrch. A taky rádi říkáme, že jsou to zákazníci, kteří jsou mladí duchem. Když jsme hledali produkty, především jsme šli do zahraničí a dívali jsme se, co za hranicema nás baví a co ještě u nás není v rámci České republiky, tak jsme se především koukali na věci z pohledu designu a kvality, což vlastně až doteď jsou takový 2 nejzásadnější nebo 2 zásadní kritéria, které při výběru zboží aplikujeme. No, postupem času vlastně jsme se dostali k tomu, že nás kromě toho, že to musí hezky vypadat a musí to být kvalitní, dost zajímá i to, jak to zboží vzniká a jaký má vlastně původ, jaký má dopad na okolí, ať už naše tady, kde žijeme, anebo tam, kde je vyrobený. A začali jsme se víc a víc zabývat vlastně tím tématem a proto dneska říkáme, že to je kromě kvality a designu ještě udržitelnost. Nicméně, proč otvíráme kamenné obchody? Proč máme kamenné obchody? My si myslíme, že tomu objevování, kvůli kterému to vlastně děláme, nebo kterým je Fresh Labels, tak člověk potřebuje mít ten fyzický kontakt, ať už je to s tím produktem samotným, tak je to i s tou atmosférou kolem toho obchodu a kolem toho produktu a značky a i těch lidí, kteří se kolem toho pohybují. A myslíme si, že tady ta potřeba i z pohledu zákazníka se socializovat a moct si popovídat o těch produktech naživo tady vždycky bude a nezastaví to žádná krize, korony ani ničeho podobného. My hledáme rozhodně investory, s kterými nás to bude bavit, s kterými nebudeme mít problém se bavit o věcech, které nám jdou i které nám nejdou. A rozhodně hledáme lidi, kteří jsou nám schopní přinést zkušenosti a znalosti, které sami nemáme. Náš plán, který máme, tak je hodně růstový. Chceme samozřejmě už z podstaty růst smysluplně a to je o hodně zkušenostech a někdy, když tu cestu prošlapáváte sami poprvé, tak kolem toho padá zbytečně moc stromů a třísek, takže když nám pomůže někdo, kdo už tu cestu jednou prošel, tak si myslím, že jsme schopni to udělat mnohem líp a rychlejš. Já bych asi řekl, že od investorů bychom rádi získali inspiraci, protože jak jsme se bavili už dřív, tak inspirace je pro nás důležitá. Hledáme ji v sobě u našich kolegů, v našem týmu a vlastně do týmu chceme inspirativní investory. My si myslíme, že uspějeme, protože jedna věc je, že už máme za sebou dost cesty, kterou jsme ušli. Vyzkoušeli jsme si, že náš produkt a náš koncept má na západě úspěch a to i s velice limitovanýma prostředkama, které jsme na to zatím vyčlenili.
a do budoucna věříme, že ten potenciál může být ještě výrazně větší, protože jsme zatím začali jenom Německem. A další věc, která je velice důležitá, je obecně trend, který celosvětově směřuje k udržitelnosti a my si myslíme, že určitě dřív nebo později budou všichni velký retaileři se ohánět tímhletím pojmem, ale to, co bude nějaký diferenciátor na tom trhu, a rozhodně tam to bude důvod pro úspěch, bude to, když ta firma opravdu na tom je postavená a je autentická a ty zákazníci to uvěří. To znamená, že náš cíl není být největší prodejce udržitelné módy v Evropě, ale rozhodně chceme být ten nejlepší. Proč jste se rozhodli pro Cloudberry? Protože Cloudberry je super. Ne, my jsme viděli, jsme vlastně zaregistrovali Cloudberry během jejich nějakých prvních investic nebo úspěšných investic v Čechách a tak jsme to jen tak jako zkusili. A když jsme absolvovali první setkání, tuším s Danem, a ještě tam možná u toho byl i Hynek, tak jsme zjistili, že vlastně jsme si hrozně podobný i jako mentalitou a takovým životním nábojem a bylo to vlastně strašně příjemné od začátku se s nima bavit a až jsme se dostali do tohoto stavu, kdy tady natáčíme video pro naší investici. Máme připravený business plán, který si myslíme, že je velice realistický a máme rozmyšlených spoustu aktivit, které chceme dělat. Máme v plánu obklopit se řadou schopných lidí, ideálně schopnějších, než jsme my sami. A proto si myslíme, že jsme schopní dostat se tam, kam se v tomhletom smyslu ještě od nás nikdo nedostal.